Ahoj, já jsem Honza Nechvátal, momentálně pracuji na hře Hlína. Rád bych řekl, že jsem se rozhodl po střední škole prostě, že půjdu na univerzitu, ale to bylo mnohem další příběh a takový bolestivější. Takže jsem skončil tady v Česku na střední škole a to bylo takový období, kdy nebyla moc práce tady v Česku, byla taková vysoká nezaměstnanost. A já jsem dělal různý práce, různý zaměstnání. Pracoval jsem v různých továrnách a tak, což potom vlastně na tom je docela založená Hlína, nebo je tím velmi inspirovaná. To bylo takový těžký období, že jsem jako se tak různě plácal prostě, hledal jsem sám sebe. A potom jsem tak nějak dostal nabídku odjet do Anglie, pracoval po nějakých restauracích a tak. Což teda teďka možná zní, že to bylo taky jednoduchý, ale bylo to takový, jako že jsem tam jel, hledal jsem tam práci, pak to nevyšlo, pak mě tam nějak vzali, tak jsem tam zase jel zpátky, ale pracoval jsem tam jenom pár měsíců, tak jsem zase jel dom. A pak mě tam vzali na prostě full time, tak jsem tam odjel už prostě vlastně na dalších 10 let. A takže jsem tam pracoval, já jsem se tam vlastně učil anglicky, protože jsem se na základní škole nebo na střední škole učil německy. Potom jsem se přestěhoval do Bristolu, kde jsem chtěl pracovat jako v těch obchodech prostě s videohrama. A takový ty prostě shopy game, vlastně oni byli i tady v Česku, akorát pak se to zase přejmenovalo vlastně zpátky na to JRC. Tak jsem tam chtěl pracovat a šel jsem tam na pohovor a tam mě tak nějak vyrazili prostě z toho pohovoru. Oni mi tam vlastně říkali, jako, že prodávám nějaký takový ty věci, vlastně prodej mi péro a tak. A já jsem úplně, mě to bylo strašně nepříjemný. Takže tam jsem tak pohořel, ale strašně jsem se jakože naštval, a protože jsem tam chtěl pracovat. A rozhodl jsem se, že půjdu vlastně na střední školu v Bristolu. Já jsem vlastně nikdy vlastně tady neudělal maturitu, protože jsem pocházím z takové tradiční rodiny. Řekl bych, a takže jsem se jakože vyučil a proto jsem vlastně jako v Anglii musel znova na střední školu, takže jsem vlastně jakože vystudoval, dejme tomu, 2 střední školy. Pak jsem si tam prostě hledal nějaký obor, takže a pak jsem tam prostě našel interaktivní média, takže prostě to byla jasná volba, protože já jsem jakože hrál hrozně moc her a vlastně jsem se zajímal tak jako amatéristicky o vývoj her, tak nějak na pozadí, jakože jsem koukal na nějaký videa, nějaký, no, prostě všechno možný, nějaký GDS, z GDSK, tak. A no, takže jsem šel tam na školu, na střední školu. Tam byla taková různá skupina lidí, dělali třeba prostě animaci nebo modelování. Já jsem tam dělal nějaký hry, dělal jsem tam takovou platformovou hru. V prvním ročníku, v druhém ročníku jsem tam dělal takový jako RPGčko. Jmenovalo se to Once Upon a Time a bylo to takový jakože Honza Adventure RPG prostě. Skončilo to u toho, že to bylo vlastně nějaký souboj a s nějakým bossem a to bylo jako celý. Zajímavý bylo, že jsem vlastně v druhém ročníku jsem šel na internship, takže jsem pracoval pak ve studii Auroch Digital. Tam jsem dělal na hrách Mars Horizon a pak ještě nějaký Blood Rage. Takže to bylo super, protože jsem jako potom, co jsem se rozhodl, že půjdu studovat na střední školu, jak vlastně hnedka druhý rok. Už jsem vlastně byl v nějakém studiu, takže jsem z toho byl úplně nadšený. No a pak jsme se tak nějak všichni rozutekli po Anglii s celou jakože třídou. Všichni šli studovat něco jiného, někdo šel nějaký game art, někdo nějaký programování. A já jsem šel na game design do Cardiffu na univerzitě South of Wales. Jak ses tam dostal jako kluk z Česka, který teda jako jasně studoval už předtím v Anglii, ale jak to třeba bylo těžké se tam dostat? No, jako já jsem to měl vlastně hrozně jednoduchý, když teda nepočítám prostě ty to předtím, ale jakože protože já jsem tam ještě byl teďka ještě za dob prostě
když byla Anglie v Evropské unii. A to teoreticky není žádný rozdíl jakože v právech nebo něco takového, takže prostě já jsem... A ještě já jsem tam žil, když tam člověk žije několik let předtím, než jde na školu, tak tě berou kompletně jako nějak Brita. Myslím, že lidi, co tam, že mají nějakou, jakože, ono se za tu školu musí platit. Takže já jsem měl jako plnou finanční podporu, ale třeba studenti z Evropy, tak ty měli zaplacený, ty mají vždycky zaplacený jenom to studium, jakože. A to je i vlastně i dneska, akorát už neplatí to, že když tam žiješ rok třeba předtím, než jdeš do školy, tak už jako na to nemáš nárok. No. A takže to bylo jakože, já jsem, jako dost mi pomohlo s tím ta střední škola se tam dostat. To už pak vlastně bylo takový jenom, vlastně ta škola, že jo, tě tam tak navede, jako prostě na konci se řeší nějaký portfolio pro univerzitu, přihlášky a takové věci. Takže jako já jsem vlastně víceméně skoro nic neřešil, co se týče nějakého toho, jak jsem se tam dostal. Je to vlastně, i v dnešní době je to poměrně jako jednoduchý, akorát je to drahý, řekl bych. No. Takže tam člověk třeba musí pracovat při tom studiu. Palo se tam na praxi hodně, dělali jsme hry, pak jsme tam dělali třeba 3D modelování, ještě to jsem nezmínil. Tam jsme pracovali vlastně i s hlínou, což mě nějak asi jako zásadně jako nenavedl k tomu, že bych pak udělal hru z hlíny, ale tak byla to nějaká zkušenost určitě. No, v posledním ročníku se pracovalo na hře třeba celý rok. Tak. A pak jsem šel vlastně teda na magistra, na Games Enterprise, což znamená tak nějak jako podnikání ve hrách. A tam to bylo takový už trošku volnější. Na tom bakalářovi to bylo takový velmi... Jsme teda dělali ty hry, týmová práce, vždycky jsme pracovali ve skupinách. A hodně se dbalo jakože na komunikaci, protože to je důležitý. A na tom magistrovi to bylo takový už volnější. A já jsem vlastně jako tam trošku trpěl na tom bakalářovi, protože jsem se chtěl dělat takový ty indie hry. Takže jsem se potom vlastně rozhodl, že si tam vyzkouším nějaký takový moje nápady, který jsem chtěl vždycky jakože vyzkoušet. A to bylo právě s tou fotogrametrií, takže jsem si říkal, jakože zkusím udělat nějakou indie hru. A rozhodl jsem se teda, že do toho tak nějak praštím, což bylo, já jsem v tu dobu byl takový jako jakože jsem si dost nebyl jistý, jestli to zvládnu, protože vždycky jako v těch skupinách tam je nějaký programátor a tak, a já jsem vlastně nebyl moc programátor, takže jsem na ně vždycky tak spoléhal a tady jsem se tak jako chtěl úplně osamostatnit, takže to bylo takový pro mě to, ale vlastně jsem nechtěl, aby se opakovalo to, co na tom bakalářovi, takže jsem si chtěl udělat svůj vlastní projekt a ten vlastně, na tom vlastně pracuju dodnes. No. Je to teda hra z hlíny, z keramické hlíny. Je to o chlapci, který má mamku a jeho mamka přijde o práci, takže ji musí tak jako finančně podporovat. A o tom to tak nějak je, o tom chodit do práce a o takových problémech životních. A je to vlastně jako inspirovaný vlastně tím začátkem, co jsem říkal na začátku. No, takže je to nějaká adventura? Nebo jo, je to adventura, je to taková velmi depresivní adventura, atmosférická, možná taková tíživá, až hororová možná. Je teda z keramický hlíny, což znamená, že prostě modeluju různě asety prostě z keramické hlíny a potom je přes fotogrametrii skenuju a pak prostě vytvářím levely, svět, což znamená, že ta hra je ve 3D, což není tak úplně zvykem, obvykle vždycky tady ty handmade prostě hry, tak jsou většinou 2D. Využíváme na to program Reality Capture, což je vlastně software tady, myslím, ze Slovenska.
Je to poměrně jako docela jednoduchý proces, když se to člověk jakože naučí na začátku, tak pak už to jako docela jede, takže je to docela rychlý, takže vymodeluju model z hlíny, která je jakože samotvrdnoucí, takže nepotřebuju pec nebo něco takového. Jako já to dělám hrozně tak jako punkově, v pokoji prostě si to doma dělám. Přál bych si mít lepší světla, lepší foťák a prostě všechno. Nejlépe samo nějakou otočnou platformu nebo něco, aby se mi to prostě otáčelo, nemusel kolem toho chodit. Ale jako dá se to. Ale je to pracný a vlastně asi proto je ta hra taky taková krátká, že nedá se to asi dělat prostě nějaká pětihodinová hra, aby tam prostě hráč prolízal neustále nějaký nové levely nebo tak. Takže vlastně ta hra se odehrává během 5 dnů asi a dějou se tam prostě různý věci, ale odehrává se to jakože ve stejném městě. Já jsem s tím teda začal na univerzitě a vlastně asi na univerzitě jsem tak nějak začal hledat, s kým bych do toho vlastně mohl jít, nebo kdo by prostě se ke mně přidal. A takže jsem hledal na Facebooku a ozval se mi jeden programátor, který vlastně nakonec odpadnul, ale našel jsem jeden hudebník, Alexandr Vachitov, a ten žije v Praze a dělá teda hudbu. A potom, až jsme vlastně dodělali univerzitu, tak jsem se zeptal prostě spolužáka, jestli by nám s tím nepomohl, protože je programátor. Takže spolužák Adam Parker, který programuje, a ten žije teda v Cardiffu, ve Walesu. Takže to děláme tak na dálku. Ono jako k té hře není vlastně moc co říct, že on, to je prostě hodinu a půl dlouhá hra. Takže vlastně cokoliv říct o té hře, tak trošku spoiler. Je to hra, která hodně vypráví neexplicitně. Člověk musí jako tak nějak jako číst mezi řádky, aby vlastně to pochopil. Bude to takový jako asi, jako, že to člověk dohraje a člověk si řekne jako aha, okay, o čem to jako bylo. A no, jak tam třeba řešíš to vyprávění? Jako máš tam nějaké texty nebo je to všechno vizuální? Nebo jako jsou tam texty, jako čím víc na tom pracujeme, tak tam těch textů přibývá čím dál víc, ale vlastně chtěl jsem, aby tam bylo textu co nejmíň. A teďka vlastně jsem byl na Game Accessu a tam mi bylo řečeno, že tam je hrozně moc textů. On tam je ten text, že jo, aby jako taky nějak jako naváděl třeba toho hráče nebo tak. A až se to jako tak nějak optimalizuje, aby jako věděl prostě hráč, co má dělat, tak pak to asi jako možná nějak úplně ořežu, co nejvíc, co to půjde. Takže tam bude možná míň textu, než je tam teď, o dost míň. A jinak jako jsou tam normálně postavy, dialogy, ale pak tam jsou prostě různý mechaniky třeba, který vyprávějí příběh, anebo ten environment. Jsi momentálně součástí inkubátoru Gamebase. Co ti to přináší, proces třeba přidal? Pro mě to bylo úplně takový až osudový, že jsem zrovna jako končil na škole a tady se to zrovna otevřelo. Takže jo, takže jsem se přihlásil a bylo to pro mě jako super třeba z důvodu, že jsem se přestěhoval teda do Brna a hned jsem tady jako vlastně zapadl do nějaký komunity, což si cením asi jako nejvíc. Shareujeme prostě nějaký knowledge. Vlastně jsem měl možnost být na tom Game Accessu, taky skrz vlastně inkubátor. A nebo jsou tady třeba vzdělávání, vlastně jsem prošel kurzem, což vlastně ty školy se jako vždycky většinou tak nějak jako soustředí na prostě na ten vývoj samotný, ale vlastně ne moc na ten biznis nebo na
ty, já nevím, právo třeba, což bylo velmi jako zásadní tady pro mě. Jak prostě řešit nějaký autorský práva a takové věci. To jako nějak asi jsme to jako řešili na univerzitě taky, ale bylo to tak jako okrajově. Takže v tom dobrý mít jasno v takových věcech. Můžeme se tady scházet jako s profesionálem z oboru. Když bych jako potřeboval pořešit nějaký marketing a na to asi dojde, tak se tady můžu prostě s někým sejít a můžu nějaký třeba prodiskutovat ten můj marketingový plán nebo tak. A nebo prostě tady jenom Petr Benýšek, který mu jsem říkal, že budeme potřebovat pomoc s optimalizováním naší hry. A jsou tady všichni z různých jakože oborů, takže se tady každý jako najde vlastně to, co potřebuje. Mimo jiné, mnoho dalších věcí. Děkuju moc, že jsi udělal čas, řekl jsi něco o své hře Hlína a budu vám teda fandit s dokončením. Díky moc. Okay. Díky. I'm going to go to the hospital.